Strana 28, cvičení 3. přečteme si zadání. Podle zadání narýsujte do sešitu. Co pak máme rýsovat? Narýsujte obdélník UVXY, délka strany UV rovná se 7 cm, délka strany VX rovná se 4 cm. Začneme náčrtkem. Tak, náčrtek od ruky. Nakreslím obdélník. Tak připomenu si, že v obdélníku jsou vnitřní úhly všechny pravé, znám i názvy vrcholů U, V, X, Y a co znám? O Délce stran, délka strany UV rovná se 7 cm, 7 cm, takže znám i délku protilehlé strany XY, ta je stejná. 7 cm, dále ze zadání znám délku strany x 4 cm a protilehlou stranu, tím pádem y u znám také, také 4 cm. Takže náčrtek, jdeme na konstrukci. Tak začneme stranou UV, tak já si to pravítko trošku protáhnu, delší přímá čára, tak, a teďka budeme rýsovat tu stranu UV, takže tady někde si dáme jeden krajní bod U, naměříme 7 cm až sem, pravítko můžu teďka odložit, UV, jo. Tak, no a pokračujeme kolmicemi. takže na to si vezmeme, trojuhelník s ryskou. Tak, tady jsem si nechal víc místa, abych měl kam položit tu rysku. Takže tu teďka budu poctivě přikládat tak, aby ležela přesně, výborně, na té přímce a v bodě U styčím kolmici, nejdelší strana se tady přímo takhle dotýká. To samé udělám bodě V. Eh, tak, no ještě kousíček dopředu. Nikam nespěcháme. Tak, styčíme kolmici. Výborně, tak. A teďka nám jde o tyhle dva body. Víme, že jsou 4 cm vzdálené od bodu U a od bodu V. Takže pravítko. 4 cm. Zde. Tak, aby to bylo přesně. Tak, to je bod Y a 4 cm i od bodu V. Tak, tady. Tak, tak. A to je bod X. Výborně. No a nyní ty dva body propojíme. Tak, takhle. A já si tady dám takhle nulu pro jist, No, hele, je to těch 7 cm. A nebo to můžete také propojit pomocí trojuhelníku s ryskou. Jak chcete. Tak, to byla konstrukce. Narysovali jsme obdelník U, V, X, Y. Tady se mohl být trošku přesnější. Ale vy to zvládnete potom lépe. No a teďka zápis. Takže, narysovali jsme obdelník slovo se mi nechce psát, takže to nahradím značkou U V no a podle zadání, že délka strany UV měřila 7 cm a délka strany BX tady měřila 4 cm. Tak té konstrukce zadání, hotovo, obdelník UVXY. Teď čeká jenom na to, abyste ho zvládli vy.